Mým dnešním hostem je herec, trošku odrostlý princ, Michal Dlouhý. Ahoj. Ahoj, ahoj, Adi. Ty už jsi u nás v Blízkých setkáních byl. Před 2 lety se tě Tereska Kostková ptala na jednu otázku. Co by si dělal, kdyby si měl 2 roky prázdnin, kam by si jel, co by si vzal sebou a tak dále. A ty si velice kroutil hlavou, nad tím se pozastavoval jako no 2 roky bez divadla, já teda nevím. Teď už to bude rok. Už to bude rok. To jsi mi z vlaku mával. Ano, je to rok, ale já myslím, že to nevím, jestli jsem, jak jsem teda reagoval u té Teresky, protože já jsem si přál 2 roky prázdnin. Jako já nejsem ten šílenec, který by chtěl být od rána do večera v divadle, to znáš z domova. Mm-hmm. Ale já jsem naopak, asi jsem možná nevěděl v tu chvíli, co odpovědět. Mm. Ze začátku tohohle z toho období jsem byl strašně rád. Hmm. Opravdu, jako ten odpočinek přišel v pravou chvíli, netušíc, jaké to bude mít bohužel následky jako kolem pro lidi, ale já jsem byl šťastný, zažil jsem rodinu, vidím holky vyrůstat přesně v tom věku 12-10, kdy se mění prostě z děvčat na ženy, nebo teda z dětí na děvčata, nevím podle toho, jak to kdo vidí jak a bere. To vidí, ano. Takže já jsem vlastně tak 3/4 roku, dokonce prázdnin jsem byl opravdu spokojený. Hmm. No teď a potom jsem... se stalo co? Ty další fáze. V té další fázi se stalo to, že teď jsem třeba byl v bance zrušit všechny trvalý aktivity, stáhnout veškerý peníze, které tam jsou, aspoň na účet, abych měl z čeho zaplatit nájem, abych uživil rodinu, maminku. Tak to se asi zmítilo od té doby. Takže si ani během té doby třeba něco nenatočil? Něco ne, malýho, že ne, ne, ne. Já jsem, vlastně my jsme chvilku nás pustili do divadla na začátku, v půlce září teda, a 14 dní jsme hráli a pak už to zase zavřeli, takže nic. A nemoc se tvé rodině vyhla, nebo máš tím zkušenost, už to máš za sebou? Zatím většině se vyhla. Bylo pár členů rodiny, kteří byli nějak pozitivní, ale nějak dobrý průběh. Těžký průběh neměli, takže to bylo příjemný. Tak zaplať pámu. Ale už v tom, jako kousek hned za tou hranicí rodiny, už jsou bohužel případy, kdy nám lidi odešli, takže... Je to vážné. Takže ta zkušenost už s tím je. Mm-hmm. Určitě vás neminula distanční výuka s holčičkama. Mm-hmm. Jak jsi to zvládal ty, nebo jsi to radši nechal na manželce? Tak já jsem ten, který třeba propojí ty počítače a zařídí ty technické věci. Takže ty co tomu se rozumíš, ta technice. No tak, jako mám kamaráda, s kterým se můžu poradit. Jsi v Kanadě, ale ono se v dnešní době dá prostě jako s Kanadou spojit jako a radit o tamtať. Takže já jsem spíš přes tu techniku. Samozřejmě ty víš, ty jsi taky studovala konzervatoř. My máme v hlavě úplně jiné vědomosti, než ty, které se hodí k této distanční výuce. Takže to bohužel zastalo, bohužel jako pro mě bohu dík, zastala žena Zuzka. No a jak to v té domácnosti vlastně vypadá? Člověk trošku slyší ty hlasy, teď máte ty děti, 2 počítače, 2 místnosti. Je to asi hodně náročný, ne? Ty se musíš fakt uklidit na to dopoledne. No, začnu, jak to vypadá. No my máme furt uklizinu, já už mám uklizený úplně všechno. Jako já už nevím, co bych uklidil a co bych vyhodil. Takže to je taky výhoda teda tohohle času. Mám srovnaný všechny papíry. No ale je fakt, že ze začátku se, jak jsem zvyklý chodit po bytě jen tak, tak se stalo párkrát, že jsem prošel, ale naštěstí děti mají ten počítač v jiném úhlu, než kterým procházím já. Takže tě paní učitelka neviděla. Mě neviděla. Sice některý jako rodiče byli upozorněni, takže nejsem jediný, komu se to stalo, že jsou jako na v záběru. Ale naštěstí já jsem se teda vyhnul tomuto blízkému setkání. Ani teda 3 dní schůzku si nezažil, to je taky velmi zvláštní. 3 dní schůzku jsem nezažil, ale občas jako teď už v oblečený chodím poslouchat, protože mě hrozně baví ta práce. Oni jsou teda klobouk dolů před všema těma profesorama a učitelama. Klobouk dolů smekám, stejně jako před zdravotníkama samozřejmě. Ale je to teda, takhle se ze dne na den přeučit. A jako moje mladší dcerka má vlastně paní učitelku ve vyšším věku, ale jakou formou dokáže ty děcka přitáhnout, je prostě neuvěřitelný. Kdybych já takhle uměl divadlo, tak jsem opravdu bůh ví kde. Ale umíš. A holky to tedy zvládají i po tom roce, ještě pořád je tak, to jako baví? Tak zvládají, nebo... no. My, když to jde, tak utečem třeba na tu chalupu, kde samozřejmě se stýkají s dětma, který víme o nich, že jsou čistě negativní. Takže nějak prostě to pytlíkujeme, aby nebyli furt takhle sami, ale zatím to zvládají. Já říkám, ono, to jsou ty klady, co jsem říkal na začátku. Oni si vlastně užívají mě, já si užívám jich, my si užíváme jeden druhýho, včetně ženy samozřejmě, která mě taky nevidí.
já vlastně dělám věci, které jsem nedělal. Je to hrozně jako, má to harmonii. To jo, jako. A jedna z mála rodin, kde teda musím zaklepat se, fakt nelezem si na nervy zatím, no. Nádhera. Nádhera, všichni opravdu nádhera. Můžeme jenom závidět. Ale to je otázka jednoho dne, může to být úplně obráceně. Tak s tvým optimismem se samozřejmě musí mít všichni velmi dobře. Povídám si dneska s hercem Michalem Dlouhým na Dvojce. Pojďme k divadlu tedy, teď jsme zhodnotili v minulém vstupu to, jak žijete teď, jak jste žili doteď, ale... Když se zeptám na divadlo, máš rád první čtenou zkoušku? Máš rád divadlo? Divadlo mám rád do určité míry. První čtenou zkoušku? No. Strašně, strašně. To už jsem říkal, to už jsem říkal moc krát. Protože tam se sejde parta dyslektiků. Tam jediný člověk z těch herců nepřečte normálně jednu větu. Takže jsem vlastně přes tohle zjistil, že dyslexie je předpoklad k tomu, aby si byl dobrý, nebo aby si byl herec, aby tě vzali na konzervatoř. Protože to je strašná sranda, ty první čtení. A to tak musím říct, herců má zase trému, jako je to takový, musíš tak tam předvádět. Chápu třeba jako mladý, když jdou poprvé nebo podruhé, nebo když je to nějaká kláda samozřejmě, ale jako my, co už jsme si to prožili mockrát a opravdu v této potupné podobě, když si říkáš, to mám nějakou úroveň, je to opravdu, to, jednak se to přečte, vůbec nevíš, o čem to je, pokud se to nepřečte dopředu sám, protože z těch koktavých jako věd, co padají na té první čtení, nedáš dohromady příběh. Takže fakt mám rád, jako to, třeba Jerry byl, že jo, náš Roušek Šmíd, to byl tak skvělý prostě čtenář jako já. My jsme se opravdu tak nasmáli na první čtení. Tak možná by člověku pomohlo si to takzvaně předčíst dopředu. Ale i tak stejně, já si samozřejmě dobře vím, že jsem dyslektik a tak si to přečtu dopředu, nebo chci ten text dopředu a stejně. Prostě tak v tom případě tam, jsou to nervy. Nebo je to prostě předpoklad k tomu, aby si byl dobrý herec. Ale zůstanu. Ale vlastně říká se, že člověk to přečte na té první vlastně dobře a potom se 2,5 měsíce trápí přes různé fáze, aby se dostal vlastně k tomu prvnímu přečtení. To poprvé. Ano, ale tak to je ta cesta. Prostě. No. Ono zase, by si to nezapamatovala, ono opravdu člověk musí vyzkoušet všechny barvy, všechny polohy, ověřit si, že to je blbě, aby si pak uznal, ano, to je dobře a věřil tomu sám. Že? Je to a poté tak. I divák. Ty rád a často a dlouho hraješ se Simonou Stašovou, která v jednom rozhovoru jako řekla... Jako dlouho, jako myslíš, že to hraje dlouhý představení? No dlouhý jako... představení, dlouhá léta. A ty, ona totiž řekla v jednom rozhovoru, že tvůj bratr Vladimír Dlouhý nad vámi drží ochranou ruku. A že když vlastně nevíte, jak dál při tom zkoušení, takže se vždycky tak zamyslíte, co by asi řekl on, a že to vám vždycky pomůže a nějak vám to vždycky navede cestu. Tak by mě zajímalo, jak to probíhá, protože ty jsi s úsměvem k tomu dodal, že by vás určitě mlátil. Ano, to je první, co mi napadá opět teď, když jsem zapomněl, že jsem o tom mluvil někdy. První, co, že by nás vlastně mlátil jednoho po druhém. Ale je to ještě ve spojení s panem režisérem Vladimírem Strniskem, který vlastně taky brachu zažil. A je fakt, že ta Simča na bráchu hrozně ráda vzpomíná a když už ho připomene, tak vlastně člověka samozřejmě napadne, co by asi tak jako, co by asi řekl. No on by řekl hrozný věci, ale to nám právě posune dál, že si řekneme, tak tudy ne, zkusíme to jinudy. A ty to víš z vlastní zkušenosti, protože jste spolu hráli představení Chvála bláznovství samozřejmě, takže tam tě taky mlátil? No ne, nemlátil, tam mě nemlátil, tam vlastně den před premiérou, když jsme měli, no 2 dny před premiérou, jsme měli první jako pár diváků, kamarádů a ty se smáli, tak když to skončilo, tak mi řekli, jestli to budu hrát takhle, že on to hrát nebude. Takže to byla facka jako jednoduchá, že nemusel použít ani fyzický násilí. Prostě mě řekl tohle a já jsem se strašně vlastně jako vnitřně urazil, protože jsem si říkal, že mi závidí, že se mi lidi smějou. A někdy kolem 4 ráno jsem mu volal, že má pravdu, že to budeme dělat po jeho a vyplatilo se to. Ano, hráli jsme a to dlouho. A bránil jsi se s ním třeba dlouho hrát? Já vím, že třeba Vladimír Polívka nechtěl hrát s Bulkem, že by to lidi tak odsuzovali, jakože na protekci nebo něco. Ne. My jsme čekali jenom, když až to někoho napadne, nebo teda my jsme už na tomu i trošku pomohli tenkrát, ale ne, byl jsem kamarád, to přines. Že bychom to mohli zkusit spolu. Ale já už jsem jako na konzervatoři jsem chodil na Kaligulu hrát takový ty čurdy na zábradlí za stovku. Takže tam jsem se mu párkrát objevil, takže my jsme měli zkušenost. A předtím na dotek, že jo, co jsme hráli v Rokoku. Takže. Dokážeš jistě odhadnout, čemu se třeba ten divák bude smát? Už jsi jako hodně zkušený. Už to dokážeš odhadnout, když zkoušíte nějakou novou komedii, tak si říkáš, tady to je tutáž, nebo je to nejistota až do toho úplně prvního, vlastně do té premiéry, kdy člověk si teprve tápe a po roce už si je jistý.
No samozřejmě, jako toto ověření si, že to je vtipný, přijde až s divákem, protože samozřejmě takhle mezi během zkoušek se ty kolegové smějou, to se smějem rádi, ale nikdy nevíš, jestli to není prostě jako klam a mám. Takže jako samozřejmě, já mám strašně rád tyhle ty ptákoviny a to je to prostě to vidět i na tom herectví. Takže já během těch zkoušek vymyslím takových kravin, že to je až neuvěřitelný, ale samozřejmě, a tomu by se divák zasmál, ale neznamená to... No, musí tě někdo krotit. Nebo to, co mi řekl kdysi dávno pan Richard Menzel, když jsem mu hrál v jedné jeho hře v Černohráku, říkal: Michale, vy máte humor, ale to neznamená utírat si nos židlí. A já si na něj strašně rád teda vzpomenu, když už i kolegové řekli, že už je to moc. Takže asi bych ho měl poslechnout a opravdu jako ubrat. No. Musí tě prostě vždycky někdo na to upozornit. Tak, no. Dobře. Já jsem strašně rád, když se lidi baví. Nesnažím se to dělat levně. Opravdu jako je zatím strašně moc dřiny a humor bolí. Jako pan Nárožný, s kterým jsem hrál 8 let v Činohráku, říkal přesně, kde komedie je ta nejtěžší vlastně disciplína, co se týče vlastně divadla a herství. Jako tragedii vám zahraje každý. jo. Ale komedii prostě to je vydřená. S tím souhlasím. Mm-hmm. No, ještě kdybych se vrátila k Simoně Stašové, o které, mm-hmm. se kterou ty hraješ a o které už jsme se před chvílí bavili, tak ona říká, že když ten vtip, který má ona připravený, nezabere takzvaně u těch lidí, takže to je vždycky její chyba. Podle mě teda je velmi sebekritická, protože si to nemyslím. Já si třeba myslím, že někdy hol ta chemie, nebo ty lidi prostě se přijdou jiný nebo v jiné náladě a ona za to nemůže, protože to opravdu vždycky třeba zafunguje. Takhle, ona každá věta nemusí být for. To je věc, kterou Simču se snažím přesvědčit pár let, že opravdu za každou větou se nemusí ty lidi smát. Že mm-hmm. je to hezký, mm-hmm. je to pak plný, ale ono zase, když se vám smějou moc první půlku, tak druhou půlku už nemůžu. Jsou unavený. No právě. Takže je dobrý s tím trošku šetřit a malinko si jako držet na nicích. Mm-hmm. Takže, nevím, na co se ptá. No, jestli bys si to jako vyčítal taky, že prostě to je vždycky tvoje chyba, protože jako to, že se nezasmějou na třeba... Ale tam... ne, to znáš, když jedeme na zájezd, jako v Praze, prostě lidi řvou smíchy, protože kam na zájezd, a je ticho, tak ty lidi jsou blbí, ne? Prostě. Takže to tvoje chyba není. Ne, ale ne, že jsou blbí, to bych to nechci urážet diváka, ale jsou dny, kdy se lidi prostě nechtějí smát. To je prostě den... A to s tím nic neuděláš, to pak vždycky Petr Nárožný, když se k tomu vrátím, řekne, nesměju se, jedem rychle. A zkrátíš to utrpení pro ty diváky i pro toho herce třeba o 15 minut, nic nevyštrpneš, ale je to rychlejší, protože oni taky najednou zbystřej, protože to běží rychleji, tak jako neusnou v tom divadle. A je to dobrý trik, jak na to. Jana Šulcová zase říkala, berou, neberou, jeď dál. Tak to je něco podobného. Ano. Simona se považuje za divadelní herečku čistě, jako nechává si na to čas, protože chce tu veškerou energii, kterou sbírá od rána, tak ji chce vlastně večer předat těm divákům. A netočí, když prostě hraje. Máš to taky tak, nebo je to tvůj sen? A ty si pozvala Simonu, nebo mě? A tebe právě, protože mě to zajímá, že ty s ní hraješ, tak mě to zajímá, jaký názor na to máš ty. A ona k sobě nikoho jinýho nepustí, než mě. Ano, ona tě miluje. Líbám tě, Simonka. Takže, ještě pro mě, jak to sdělo? Jestli to přelítávání, jako vyznatáčení, že toho je hodně, ona se nechává vlastně tu energii jenom pro to divadlo. No, tak jako asi jo. Teďkom poslední dobou opravdu ona zůstala věrná divadlu a divadlo zůstalo věrný jí. Dá se říct, že to je, že no vlastně teď netočila strašně dlouho nic, to říkala. Nemyslím ty, ale jestli to máš takhle. Já myslím, že mluvím o Simoně. Tak dobře, tak Simonko, ahoj, už jdu mluvit o sobě. Takže já, taky se mi to stalo, když jsme dělali toho Exnera a já jsem do toho každý den hrál, tak to bylo to bolestivý, jako to je, ale s tím vědomím to člověk nějak do toho šel a nějak to podepisoval, tu smlouvu, takže jsem počítal s tím, že to bude krutý a že už to nikdy neudělám, že to udělám jenom jednou v životě. Nicméně takhle, tady je problém, s produkcema se dohodnout prostě 2 roky dopředu, nebo rok aspoň nejméně dopředu, kdy se bude točit. Protože já jsem pak schopen se domluvit s divadlama, aby mi v té době uvolnili ten prostor, aby tam nebylo tolik představení, abych měl vlastně nějaký normální režim.
To u nás bohužel nefunguje. Tu nejhezčí roli ti zavolej měsíc před natáčením, kvůli tomu, že to někdo odmít, takže to nabídnou tobě a ty si nemůžeš uspůsobit ten program tomu natáčení. A to je bohužel takový nešvar naší doby. To je velký problém. A vlastně ty jako herec nemůžeš asi úplně do nekonečna zkoušet, protože to potom nemáš kdy hrát. Právě, já už teď 2 roky jsem neskoušel, vlastně odmítám jednu hezkou za druhou nabídku, protože jim to vysvětluju, že bohužel jako strašně rád bych to zkoušel, ale není kdy to hrát. No. Pořád ještě hrajete takové ty stálice, co máte ve Švanďáku, kde právě, ředitele. Máme ředitele, to ale, pořád ještě ten se, ale ten se měl stáhnout teďko, jenže covid nám to vlastně odsunul, že bude 400 repríza, s tou jsme to chtěli vlastně uzavřít. Kurz negativního myšlení, který už se hraje taky 10 let, Válku rouzových jsem chtěl stáhnout tenhle rok, no už minulej vlastně. A čekáme furt, kdy se uvolní, aby byly derniéry, no, aby jsme to aspoň ještě zahráli na závěr. Derniéry jsou smutné, ale... Jsou smutné, ale jak které? Jako zase po takových 10 letech jako je to hezký. Už ti to nevadí se toho jakoby zbavit? Asi ne, protože vždycky je už připravený nový projekt, který to nahradí, nebo už je dokonce hotový v tomto případě. Ale diváci pláčou, protože na to chodí několikrát. Ano. Je to tak. Divadlo už necháme stranou. Pojďme k filmu. Zcela zásadní pro tebe byly samozřejmě sametové vrazy, protože ty tě asi vymanili z těch Princů, je to tak? No, už dřív, ještě Přítelkyně z domu smutku. Tam mě vymanila, to byl Hynek Bočan, který mě vytáhl. To byl seriál s Ivanou Chýlkovou, takový moc, moc povedený. Tam všechny holky, které v tom hrály, byly skvělý. Tak tam jsem byl ten vyšetřovatel, taková ta mladá svině, abych nebyl úplně vulgární. A to byla vlastně první taková jako záporná a tam mě dostala to bylo hned po těch Princích. Vlastně vesměs do těch záporných. Do těch záporných. Tam no, už kladáci už moc nepřicházeli. Pokud teda pomínám toho extra, že jo, to byl vlastně kladáci. A to byl první po dlouhý době. Ale když vezmeme tedy filmy, to byl vlastně dvojfilm, myslím, ty sametové vrazy byly možná na dva. No, to byl, v kinech to byl celovečerák a do televize, protože toho materiálu bylo tolik, tak se udělali 2 díly. No. I Kájínek vlastně byly jako podle skutečné události, byly to skuteční teda postavy. Když někdo řekne, že to je true story, je to úplně zaklínadlo a vždycky na to jdu a vždycky tomu hrozně věřím. Máš to taky tak? Člověče, no... Víš, to podle skutečné události. Je to zajímavější, samozřejmě, protože člověk se zároveň učí, že něco se přiučíš, co byla pravda. Že? Ale tady u těch sametových vrahů, to třeba opravdu my jsme měli k dispozici 10 hodin rekonstrukcí a výslechů. A to jsem říkal, že koukám měsíc na to. Za těch 10 hodin, jak jsem to spustil, tak jsem se neutrhl od té obrazovky a v jednom kuse jsem to jenom s otevřenou pusou. Je to šílený, no. Jsou to krásné věci, jako některé. Některé věci jsou opravdu hezký. Ale je dobrý se na to podívat tak, jak to bylo. No. Ježišmarja, když takhle stvárňuješ někoho, kdo tedy existoval nebo existuje, tak je ta příprava jiná na tu roli. Jakože zkoumáš toho člověka konkrétního. Někdy to jde, To záleží na dohodě s režisérem. Jestli chceme kopírovat tu skutečnou postavu, která je existující, nebo ne. Třeba když jsme dělali Bohému, tak jsme se vlastně s Robertem Sedláčkem dohodli, že toho Štěpánka nebudu se snažit ho napodobovat, protože to je nesmysl. To člověk neudělá tak, jako to. I když se podívám na Láďu Javorskýho, tak ten vystřih Buriana takovým způsobem, že jsem opravdu jsem říkal, to je nádherný. To jsou krásné věci, jestli to povede. Takže záleží na tom, jak se dohodneme s tím režisérem. No. Tak tady to jsou osoby, které zase člověk neznal tak dobře, takže tam samozřejmě můžeš se přiblížit, ale nestačilo těch 10 hodin a vlastně Honzovi Dolanskýmu, všem vlastně třem klukům Dušanovi, že jsme se podívali na ten záznam a na place už nebylo vlastně co. Tam už si Jiří vlastně hlídal jenom, jestli jsme správně s kamerou a tak. To byly tak rozdaný karty, že se to hrálo samo. Ty už jsi zmínil Zdeňka Štěpánka, což byla samozřejmě velká osobnost naší minulosti. Vnímal jsi potom takovou tu debatu, kterou ten díl rozpoutal? Strašně rád jsem to sledoval. Štěpánková třeba říkala, Michal Dlouhý je výborný herec, toho mám ráda, ale celý to byl omyl. Já jsem strašně, i vůbec, jako, že to vyprovokovalo i ty mladý, čímž vlastně se začali zajímat o to, co bylo. Já jsem dokonce podezíral Roberta, že to byl záměr, že takhle vyprovokovat vlastně tu společnost, aby se ty mladí trošku zvedli a podívali se, co bylo a jak to bylo.
A to se mi líbí, protože když se o něčem debatuje, tak je evidentní, že o to byl zájem. Ať je to v pozitivním nebo v negativním to. A co se týče těch osobních, teda co se týče paní Štěpánkové a jejich rodiny, já, kdyby někdo tatínek, teda o mém tatínkovi řekl, že byl alkoholik a to, tak bych se taky bránil. Takže já se tomu vůbec nedělím. Je to naprosto přirozený. Určitě, dnes si povídáme teď o filmu konkrétně, za chvilku o ženách. S hercem Michalem Dlouhým. Wow. Ty jsi hodně obklopen ženami. Asi vlastně tomu rád, tak máš ženu, máš dvě dcerky. Ano. Tam mezi ženami jsi rád? Ano. Ano, ano, děkuji za strašné odpovědi. Takže bych chtěla vědět, jestli už jsi nás trošku pochopil, jako ženy, to naše myšlení, nebo jestli stále se divíš něčemu. No, takhle. Já jsem vlastně došel z toho současného posledního vztahu k tomu, že jsem vlastně částečně žena. Jo, a vybral jsem si ženu, která je částečně muž. Takže teď to konečně do sebe zapadá, ty kolečka, ty ozubený. Takže já jsem celý vlastně ten život předtím byla žena a půl navíc. Jako vlastně, že já jsem byl vlastně ta půl ženy, že bylo navíc v tom vztahu. Tak jsme to teďkon trefili a už to drží ale, 17 let. Ale to naše myšlení teda už jako trošku chápeš. Já si myslím, že jsem vlastně v něm byl od začátku, jo? Že jsem, no, tak proto jsme si tak rozuměli, že všichni. Takže ti na nás nic nevadí. No já nemůžu říct, že by mi vadilo. Já jsem si vědom toho, že to tam je a že to prostě nikdo neodoperuje, že to prostě nezmizí, že se to nedá odčarovat. To prostě s tím ta žena přichází a takovou ji přijímám a já vlastně mám svý dny taky. Takže je taky. To, no, takže já jsem vlastně, já tomu naprosto rozumím. To neznamená, že se nepohádám. To určitě, pojďme možná k tvým dcerám, teda to jsou taky děvčata. Ano. Ty rostou, zatím to otcovství je takový, že furt jste doma a máte je tak jako na dohled. Dovedeš si představit, až jednou tady nebudou, budou chodit za nějakýma klukama? Dovedeš si sebe představit jako no tatínka? Já si konečně představuju ten byt, že budu mít svůj pokojíček, že nebudu mít svůj pokojíček a společný obýváček, kde se budeme scházet. Na to se strašně těším. No mě zajímají spíš ty kluci těch holek. Ty kluci těch holek, no tak to jakože, ale ono to není zas tak dlouho. Já si na sebe pamatuju, když jsem chodil k těm tatínkům, jako, že jsem teda se představit a to. Hele, každý mě s tím straší, jako máme to, bude, je to blíž a blíž, ale zatím nepociťuju na sobě, že bych měl nějaký nervy a že bych kvůli tomu vyšiloval. Já doufám, že holky budou natolik chytrý, že si vyberou někoho jako rozumného. A když ne, tak je to jejich chyba. Oni si to musí odžít. Já jim to žít nebudu. Že? Je to pravda. Ale jaký třeba zaměstnání svých budoucích zeťů by tě bavilo? Je to jako třeba nějaký, já nevím, elektrikář, instalátor, něco takového řemeslního? Sama se uvedla, že jsem vlastně zručně, já se tímhle povoláním nevyhýbám. Teď mi nabízel kamarád, že mě zaměstná elektrikář, že mě zaměstná, jestli potřebuju. No, mi dá 20 000 měsíčně. No, tak já jsem říkal, že zatím ještě tady po dnešku, když jsem byl v té bance, asi už možná, že mu zavolám, ale já měl totiž v plánu hned na začátku covidu, že budu hodinový manžel, že si udělám normální firmičku, protože já mám veškerý nářadí a to. A hned se začali objednávat lidi a že hned jako první, takže já bych se zřejmě asi uživil jako hodinový manžel. Ale ještě se ti teď jde o to, jestli by vydrželo to manželství. Ještě prosím? No, proč by myslíš, že by nevydrželo manželství? Tak ono se většinou objednávají ty hodinový manžele ženy. No, protože ty jejich chlapy nic neumí. A jde o to ještě s tímhle ksichtem, že by to mohlo být nebezpečný. Ale samozřejmě to už je o důvěře. To už je o tom, jestli by mi Zuzka věřila nebo ne. Ale peníze bychom potřebovali. No, ale mohla by tam být přirážka, že jo? Jako, že prostě to už by bylo podezřelé. U toho něco budeš říkat. Jo, tak, že bych jako monologicky říkal. Jo. To tak to už záleží, to by byl ceník na to prostě, no. Shakespeare bys tam šel oblečený, no, nebo v plavkách. To si taky dovedu představit. Ty už jsi zmínil, že jako úplně všechno máš. Co si tedy stihl vlastně za celou tu karanténu na té chaloupce udělat? Tam to asi vykvetlo teda, ne? To muselo udělat velký. Já jsem dělal doma. Protože mě jako strašně moc věcí leželo doma. Já jsem vždycky, když se dalo, tak jsme utekli na chaloupku, tam jsem si to svoje udělal v tom minimálním volnu. Ale doma jsem neudělal nic, takže já jsem naopak vlastně udělal všechno doma. Všechno jsem opravil, to, co bylo potřeba opravit. Jste měli něco rozbitý, no? To jako přesto, že tam bydlíme vlastně teprve 8. rok a byl to novej byt,
tak přece po těch 8 letech ti začnou vypadávat kliky, dveře ti vržou, žaluzie jsou utržený, něco nefunguje, tohle, takže tam toho bylo mraky, plný sklep úplně, že? Takže ten taky vytřídit, vyházet, prostě to, co nepotřebuješ. Šatník, který teda jako opravdu... Ten teď nepotřebuješ. Teď ne, no právě, takže jsem to hodně... Chodíme v teplákách, že to tam, ano, že mám tepláčky, pyžamko a jedny takový číny, který jsem nepral asi půl roku. No. I Ježíšek přinesl tepláčky. Ježíšek přinesl taky tepláčky, ano. Ano, je to tak. Povídáme si s hercem Michalem Dlouhým a za chvilku o sportu. Co všechno ještě děláš, kromě tenisu, lyží, s manželkou máte rádi adrenalinový sport, co si pod tím máme představit? No, měli jsme, jako teda, když jsme měli děti, že jo, tak já miluju veškerý bungee jumpingy, se skoky. Fakt, mám, jo. Jako strašně... Záda nic, to vůbec se nebojíš těch škubů obrovských. Hele, ne, to ne, no, ne. Pak jako to se, když tě to protáhne, slyš, jak to prokřupne, krásně se rovná a to já mám rád, jo. Tohle, to je, to, ne, to myslím, že tam mě to neublíží. A patří do toho i horská dráha třeba? To miluju, já bych je chtěl úplně. Prostě do Ameriky na ty obrovský, na ty největší horský dráhy. A kdykoliv jedu takhle někde kolem nějaký, tak se, jako buď, když je možnost, tak se zastavím a jdu tam. S dětma? No. Teď už jo, jako je fakt, že před asi 5 lety jsme takhle náhodou zavadili o nějakou takovou tu irskou lavici. Já jsem tam vzal tu Aničku, který byl asi 8. Chudák. Ale ona se na to nepamatuje naštěstí. Teď jsem se na to zrovna ptal, včera jsme se na to ptali, takže dobrý, to už se nepamatuje. Ano. Takže, ale taky už to, myslím, že to už to v ní asi nějak zůstalo a taky se na to dnes to těší, takže to jsou adrenalinový. Samozřejmě bych strašně rád skákal z padáku a to, ale někdy mi to, tak buď se to kraje s nějakým, že nemůžu, nesmím v té době, nebo si vezmu za to že, nějakýho kaskadéra. No, ještě je toho přede mnou moc, ale teď musíme nechat nejdřív, teda musíme odchovat ty děti a pak si můžeme zase vrátit do těchto krásných sportů. A holky si učili lyžovat ty, nebo jsi to radši nechal na instruktorovi? Jak je to s tou rodičovskou? Jako... Hele, Zuzka žena skvěle lyžuje úplně nejlíp ze všech na světě a tak to jako vždycky jako chvilku ten začátek to, ale je učila, ale samozřejmě nejlepší je ta škola, protože nás neposlouchají. No, to je no právě, no. Takže vždycky do té školky pravidelně každý rok chodili, teď už vlastně nemusí, když to fakt umějí. Takže a bylo to, ten pokrok byl obrovský za jeden den, že? Takže nechat to na těch instruktorech. Doporučuji. Ty už jsi zmínil, že když někam jedete, tak něco objevíte, ty rád cestuješ, hodně rádi cestujete. Mm-hmm. Co by si nám tak doporučil, kromě třeba toho Nového Zélandu, na který vzpomínáš velmi rád? No. Kde, nějaká exotika nebo... Kam by si nás tak poslal, až to teda půjde? No já bych vás někam poslal. Tam jsem nemyslela. Já bych vás poslal hlavně pryč z toho utrpení, co tady máme. Jestli spíš Asie, nebo spíš jako ten Karibik, kde se ti tak víc jako líbí, co je ti bližší? Vlastně? Hele, měli jsme možnost se podívat na Maledivy. Je to kýč. Ale na těch 8 dní, na těch 10 dní, jako když jsem tam přijel, tak jsem říkal, tohle přeju všem, který mám rád, aby to viděli. Mm-hmm. Jenom prostě si to uvědomit, vidět to a mít ten pocit, který tam teda člověk nabíde okamžitě, té svobody, toho volna, toho, té pohody. Strašně bych to všem přál. Jako je to, já vím, že to je daleko, je to drahý. A je tam trošku nuda. A je tam, ne? Chápu i lidi, kteří řeknou, že je tam prostě, že se že to hrozně nebavilo. Já jsem teda se tam strašně jsem se tam vyčistil hlavu a hrozně jsem si užíval právě tu scenérii, ten kýč. To, co vidíme na těch pohledech, na těch dokumentech, prostě jsem to viděl na vlastní oči a bylo to krásné. A když se vždycky vrátíš z nějaké té exotiky, jsi rád, že jsi doma, že jsi tady. Že, ale to nemusí být, tady... to může být tady vedle z Rakouska, z Francie, z Itálie. Vrátím se domů a jsem šťastný, že jsem doma. Miluju svoji vlast, svou a já zemi. Jsem, Michale, moc šťastná, že jsi byl dneska tady, že jsi byl mým hostem, že jsi přišel, že jsi nás všechny velmi pobavil a přenesl na nás tu pozitivní energii, kterou všichni potřebujeme. To doufám, ano, to potřebujeme. Děkuji moc. Měj se moc hezky. Díky taky všem, držím palce. Mým dnešním hostem byl herec Michal Dlouhý. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.